I am a very stylish girl. Drag queen znamená, to je vlastně americký styl travesty show, kdy v překladu to znamená, je to složenina. Dressed as a girl, to znamená oblečen jako dívka. Nezáleží na tom, jestli vypadáte úplně jako žena, ale prostě ty základní prvky, ty ženy ve vás musí být. Jsou drag queens, které jsou dokonalý ženy, ale prostě dělají opravdu srandu s tím, že mají obrovský prsa, obrovský paruky, obrovský líčení, ale jsou i transky, jako třeba jsem já, nebo drag queens, které neskrývají prostě tu identitu. Takže klidně jsem chlupatý, některý jsou fousatý, ty jsem viděl i v New Yorku s kněrama a podobně, protože tam nejde o to být dokonalý jako žena, ale dělat show. Aspoň u mě, proto já jsem v tomhletom prakticky snad jediný v naší republice, jde o to, že prodávám sex. Sex zaobalený do zábavy a vlastně tu obrovskou kombinaci mezi ženou a mužem. Takže já se snažím vzhledově nahoře vypadat jako krásná žena, ale dole jako chlap. Very good. I must say I'm amazed. I am a very stylish girl. Lidi strašně zajímá, jaká je vlastně moje sexualita. Každý si právě myslí, že když jsem chlupatej a jsem transka, tak tím pádem musím být třeba bisexuál nebo heterosexuál. Ale to vůbec není pravda, i když v travesty show je všeochuť. Znám hromadu heterosexuálů, homosexuálů, transsexuálů, bisexuálů, kteří to prostě dělají z různých pohnutek, jo. Ale u mě osobně jde jenom o to, že prostě si dělat show, chci bavit lidi. Protože to je obrovský rozdíl v travesty show mezi normálním uměním, že lidi se jdou sem odreagovat tím, že u toho můžou řvát, tleskat, tancovat, zpívat a nemusí jenom sedět a na závěr jenom zatleskat trošku. Vy jste říkal, že teďka jste měli nějakou partu velkou skinheadů, ty se taky bavili? No, jako bylo to docela hustý, protože oni se bavili svým způsobem, jo, jako když na vás někdo pořvává vulgarizmy, ale ne tím slova smyslem, že by vás urážel jako geje, ale jako aby jsme ukázali prostě, já tomu říkám počítadlo lásky, ale většinou to jako, že jo, jsou jako přirození a tak dále, tak to je docela hustá věc, ale bavili se. Jde vidět, že to pak pochopili, že jde o show, protože v začátku byli docela drsní a pak v závěru tleskali, bavili se, zpívali a byli v pohodě. My si děláme srandy nejenom ze sebe, z lidí, ale i z politiků, že jo, z celebrit a tak dále. Mně ze všeho. Jaká je vaše nejdrsnější show nebo role? Když dělám Dolly Buster. To je opravdu hodně drsný, ale lidi to milujou. Ale ne ten, co to odnese samozřejmě, no. To děláte tam s tím? Ne, to mám daleko větší. Tohle jsou asi takový šestky a tam to jsou dvacítky. No, ty tady ale zrovna nemám dneska. How do I look? Very good. I must say I'm amazed. I am a very stylish girl. Nikdo nenašel ještě tu odvahu. Odvahu ze sebe s prominutím dělat šaška. Jo, protože do teďka se mě lidi ptají, proč se neoholíte, proč jste takové, jaký jste. No, protože takovej jsem. Já nejsem žena. Já nechci se oblékat jako žena. Já chci dělat prostě show. A proto to dělám. A přitom jako, možná se budete divit, ale vlastně drag queens, jich je tady daleko víc, který ani o tom nevědí, protože kde jaký umělec, herec, zpěvák, který se převlíkne jen tak, aby byla sranda, jak pan Novotný a takový lety, který se převlíknou do ženské šatu, to jsou drag queens, protože to dělají prostě jenom pro show. Ale nemá to vůbec se sexuální orientací nic společného nebo s nějakýma duševníma věcma, protože ať dělám, jak dělám, já jsem furt chlap. No. A very stylish girl.